Ahoj, děti! Pojďme se pustit do strany 43, začneme prvním cvičením. Společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Cože to tady máme, znázorněného 25 plus 10. Co je na tom zvláštního? Aha, já už vím. Pozor, v tomto příkladě. Nepřipočítáváme jednotky, ale připočítáváme celé desítky, takže desítky k desítkám. Prohlédneme si to znázornění. Takže máme 25, přidali jsme 10, takže máme potom o desítku více 30 a tady máme těch stejných 5. 35. Další příklad Aha, ano, desítky k desítkám. Takže znova do znázornění. 25, jedna desítka navíc, druhá desítka navíc. Takže máme potom 45. Najdeme, tak. No a tady zkuste sami vypočítat, než to vypočítám já. Desítky k desítkám, ano. Takže 25 plus 10, 20, 30 rovná se 55. Kontrola? Máme to správně. Zapište si to a já si myslím, že jste připraveni do následujícího cvičení.